Hezký den, dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního videa. Moje jméno je Štěpán Hájek a společně se podíváme na další týden na trzích, který nebyl tak zajímavý jako ten týden předchozí, a to z pochopitelných důvodů. Skutečně, když se na to podíváme pouze technicky, tak máme za sebou období vysoké volatility, která vyvrcholila samozřejmě těmi lepšími čísly inflace. No a ten týden, který máme právě za sebou, tak byl takový spíše konsolidační. Skutečně S&Pčko dělalo minimální pohyby, speciálně tedy v porovnání s těmi předchozími seancemi. A ani nevím, jestli jsme tam zaznamenali jednu seanci, která byla ať už růstová nebo klesající o více jak 1%, spíš bych řekl, že ne. Ale ta volatilita tam byla skutečně v těch jednotlivých seancích, ať už v závislosti na zveřejnění čísel PPI nebo takové lehce více jestřábí komentáře Bullarda, člena za americkou centrální banku. No a samozřejmě jsme tam měli nějaké výsledky společností, asi těmi nejzajímavějšími byly Walmart a Target ze stejného segmentu, doplněné samozřejmě číslami maloobchodních prodejů, takže trochu zajímavé to bylo, i když pro tu celkovou big picture se neodehrálo naprosto nic zásadního, takže já dnešní video využiju k tomu, aby jsme se podívali realitě, které potenciálně čelí akciové a finanční trhy. Když začnu, tak ještě než začnu, tak ještě bych tedy upozornil na investiční konferenci, kterou máme v plánu 26.11. Je to sobota. Můžete se těšit na mnoho velmi zajímavých hostů, takže využiju zase té příležitosti k tomu, abych vás pozval, protože, jak jsem zmínil, mnoho zajímavých hostů a skutečně asi ta nejlepší doba se právě tady té konference zúčastnit a načerpat nějaké nové myšlenky, takže můžete se na to přihlásit u nás na webu. A když já začnu už samotným pohledem na S&Pčko, tak jak jsem zmínil, došlo k převážné konsolidaci, co se týká vlastně těch událostí, které byly zveřejněny minulý týden, tak toho nebylo příliš. Z těch skutečně zajímavých událostí tam nedorazilo asi nic zásadního. Zveřejněny byly čísla PPI, což jsou ty produkční ceny ve Spojených státech, a vidíme, že ta zveřejněná hodnota vlastně na té meziměsíční bázi, když tady to máme trošku popletené, tak dopadla lépe. Vidíme, že vlastně meziměsíčně 0,2%, meziročně tedy 8%, což samozřejmě jde ruku v ruce s těmi klesajícími čísly headlinové inflace, takže lehce pozitivní a podpoření v podstatě toho risk-on sentimentu, který nadále tedy přetrvává na těch trzích, i když ty býci jsou trošičku vyčerpáni. Já osobně jsem očekával trošku větší korekci těch zisků, která teda nakonec nedorazila. Dorazila lehká korekce, ale v podstatě ten trh se zastavil při prvním supportu. Ať už ten support definujete jakkoliv, já osobně jsem tady říkal, že v podstatě po tom průrazu té úrovně 3900, tak mě bude zajímat pullback k té ceně. Kdybych u toho včera seděl, tak bych pravděpodobně nějakou pozici tady otevřel, ale neseděl jsem, takže použil, na kdyby se nehraje. Takže tady se to všechno děje beze mě. Ne úplně všechno, protože ještě jsem stále v tom Nasdaqu, který teda má za sebou skutečně velmi pozitivních pár seancí. Když se podívám vlastně tak z toho low, to máme pohyb o nějakých 11%. Samozřejmě to ani nesahá po paty třeba německému DAXu, který už je v bullrunu, pokud se nepletu. Když to tady kliknem, tak to je nějakých 22%. Takže jsem tady tak hezky zahedžovaný. Já jsem short DAX a long Nasdaq, takže ale to je zase trošku asi jiný příběh. Takže když se vrátíme k tomu S&Pčku, tak ta seance nebyla zas tak zásadní. Měli jsme tam nějaký růst, který byl podpořený právě těmi číslami PPI inflace, no a potom pokles, který doprovázeli možná negativní komentáře Bullarda, ale ten má před sebou poslední volební období, snad v prosinci už končí od příštího roku už nebude vlastně členem FOMC, takže ty trhy se možná vylekaly
Možná oprávněně, já osobně bych byl, kdybych byl vlastně tím ekosystémem, ve kterém trhy jsou, tak bych byl možná trochu více nervózní, protože Bullard řekl, že úrokové sazby budou muset ještě pokračovat v růstu nad tu restriktivní úroveň, jelikož podle něj v ní ještě nejsou. A dokonce řekl, že by mohly být i úrokové sazby v rozmezí 5 až 7%, což je určitě taková trochu více jestřábí změna, když na posledním zasedání jsme teprve poprvé slyšeli z úst Jerome Powella, že ta terminální sazba by byla restriktivní nad těmi 5%. Takže to ještě uvidíme. Já tady ještě se vrátím k tomu, co říkali další členové centrálních bankéřů. Jinak samozřejmě tohleto je asi to, co se naprosto zásadního událo na tom S&Pčku. Vidíme, že ta volatilita byla skutečně nízká. Jediný, kdo se tady skutečně drží stále i přes všechny ty události, tak je DAX, a to samozřejmě z důvodů, které jsou možná až na první pohled triviální, protože jsme se nejdříve samozřejmě s tím negativním očekáváním a tím tou zimou, která nás tady měla všechno umrznout, tak se nakonec to vypadá, že se nezhmotní. I když historicky velmi teplé, to je právě ten triviální důvod toho, proč DAX se nachází na tak vysokých úrovních, protože jsme tady měli, no máme, probíhá velmi teplý podzim, což samozřejmě přeplňuje ty zásobníky, není potřeba tolik energie, kolik se původně očekávalo, že bude potřeba. Na druhou stranu, historicky jsem sledoval teď jednu statistiku, kde velmi studeným zimám, těm nejstudenějším, předchází právě velmi teplý podzim. Takže uvidíme, jestli se historie bude opakovat i v případě počasí. Každopádně by tohleto asi nebyla úplně nějaká zásadně pozitivní zpráva pro německé a především tedy evropské akcie. Já když ještě se zastavím na chvíli u toho DAXu, tak tady je zajímavý, že když jsem koukal na různé předstihové indikátory, dáme si tady třeba něco z toho, ale chci Německo. Jo, kde docela zajímavý, že všechny ty PMIka, ať už dáme třeba kompozit, tak jsou pod tou 50-bodovou hranicí. Příští týden tam máme flash PMIka z Německa, ze sektoru snad služeb i výroby. A tam se může potenciálně trošičku lámat chleba, protože nejpozitivnější pro akcie je to, když PMIko a obecně, asi historicky se to dá nejlépe vidět na tom ISM PMI ve Spojených státech, kdy PMI je pod 50 body a roste. To znamená, vrací se zpátky do té nějaké konjunktury, což je asi něco, s čím ty trhy tak trochu počítají. Já nevím, kolik bylo to poslední zveřejnění. 46,50. Takže 46,50, ale jo, tady vidíme, že vlastně ty předchozí číslo ukazují 45, pak 46,50, tady 47,80, takže výrobní vlastně je stále na tom ne úplně dobře. No a ten kompozit by měl ještě snad za ten měsíc listopad klesnout. Takže vylepšující se PMI, a především teda v sektoru služeb, což je samozřejmě ten motor té ekonomiky, tak to je určitě pozitivní pro akcie, v případě teda DAXu těch německých akcí. Na druhou stranu, když se podíváme v podstatě do těch křivek z nějakého dlouhodobějšího horizontu, tak zjistíme, že v podobně jako negativním teritoriu jsme se nacházeli třeba po začátku pandemie, v roce 2020. Tam se nám zase začal ten sentiment výrazně vylepšovat, no ale to přišly ty levné peníze právě od ECB a různých fiskálních stimulů. Nic podobného vlastně nemůžeme očekávat v tom příštím roce, především tedy ze strany té politiky centrálních bank. Stále jdeme do extrémního utahování a vypadá to, že evropská ekonomika nemá vyřešeny ty problémy, které by jako opodstatňovaly nebo vysvětlovaly v podstatě ty valuace, na který se teď dostává DAX, který je od all time high, jako 11-12%. Jo. Takže můj jako pohled na to je možná trošku zaujatý, myslím si, že se ten DAX začíná trošku předbíhat, ale vůbec to neznamená, že by nemohl vlastně navázat těma dalšíma ziskama. Jo. Spíš se naopak nakláním k tomu, že
může pokračovat klidně v tom růstu, protože je vidět, že ten jeho růst je dynamičtější než ve Spojených státech, to znamená, pokud bude nálada dobrá stále v USA, tak DAX bude pokračovat v tom růstu a pokud naopak nepřijde nějaká negativní zpráva, speciálně z té německé ekonomiky, tak tam není úplně nějaký jako fakt katalyzátor, ať už z té ekonomiky, no především z té ekonomiky a tak samozřejmě i z té z toho úlu centrálních bank, který by poslal ty akcie dolů. Takže uvidíme, technicky to bylo zajímavé, tady byl nějaká úroveň rezistence, byl tady ten 300denní klouzavý průměr, bylo tady 23,6, což toho vlastně bullrunu, což asi nemyslím, že je úplně jako důležitý, jo, spíš tady prostě technicky mi to dávalo jako trošku smysl, ale nevypadá to moc dobře. Takže tolik DAX. No a samozřejmě, když jsem mluvil o tom PMI-ku, tak hodně zajímavou, tady mám teď sekvenci myšlenek, ze Spojených států, protože ISM PMI se teď dostává na úrovni 50 bodů. A úroveň 50 bodů, respektive pod 50 body, vždycky byla doprovázená nějakou, ať už ekonomickou recesí, což samozřejmě je docela logické, ale taky samozřejmě poklesem ekonomické aktivity, no a poklesem zisku, protože vývoj ekonomice, expanze ekonomiky, expanze zisků se rovná samozřejmě expanzi v těch multiplech a v navýšení cen akcí. Teď se nacházíme v trochu jiném prostředí, vidíme, že to PMI nám klesá k 50 bodům, těžko asi očekávat, že se nedostaneme pod těch 50 bodů, samozřejmě ne vždy tohle to nutně musí znamenat, že bude recese v ekonomice, jo, několikrát se nám tady stalo, že to tak nebylo, ale tohle to určitě dobrý se na tohle, na tady tu věc podívat, protože v historii už několikrát se opakovalo to, že ty akcie se dostaly na ty nižší úrovně. No a když ještě dáme v podstatě do kontextu to, že Jeremy Powell očekává soft landing, je to něco, s čím počítá americká centrální banka a počítají s tím samozřejmě v tom best case scénáři také finanční trhy, tak tohle to může jako negativně překvapit, když ještě tam dáme do kontextu samozřejmě ten lagging efekt centrální politiky nebo zvyšování úrokových sazeb, tak asi pravděpodobně tohleto nebude něco, co by ty trhy podporovalo v tom růstu. Takže tady to je spíš jako nějaký potenciálně medvědí signál, že to ISMko dostane pod těch 50 bodů. A myslím, že příští data budou zveřejněny z toho ISMka až příští měsíc. Takže tam potenciálně může být nějaká změna, protože jsme na hranici těch 50 bodů, tak uvidíme. Takže zatím se vezeme na té převážně inflační vlně. Já když ještě tady ukážu vlastně sektory, jak jsme na tom byli za ty uplynulé dva týdny, tak jsem se toho bál minule, že to nebude vidět, ale ono to bylo vidět, takže to snad bude vidět i tentokrát. Tak vidíme, že v podstatě ten nejlépe performující sektor je sektor informačních technologií, který přidal 10% někdy od toho 4. listopadu. Druhým nejlépe performujícím sektorem jsou finances, a třetím, tedy 5% zisk a tou fialovou linkou je fialová je XLP, takže to je energie, to jsou energie. No a pak tady vidíme, že industrials, healthcare a consumer staples mají v podstatě podobné očekávání. Teda podobné očekávání, podobné zisky za ty poslední dva týdny. Takže tady vidíme, koho nejvíce zvýhodňoval to vylepšení těch očekávání nebo vylepšení těch čísel inflace a samozřejmě očekávání, že by ten Fed nemusel šlapat na tu ekonomiku tolik, co se očekává. Vidíme, že zatím samozřejmě tohleto šlo ruku v ruce s uklidněním na bondových trzích, kde vidíme, že ta žlutá linka je inverzně tedy výnos z těch BBB korporátních nebo výnosů z korporátních dluhopisů, modrá S&Pčko, vidíme, že v podstatě ruku v ruce jdeme s tím růstem, takže to uklidnění na tom bondovém trhu, ať už s těmi, no, s těmi spreadami nebo v těch treasuries nebo na tom korporátním, ruku v ruce samozřejmě s tím bouncem na akciových trzích. Nicméně, když bychom rozebrali vlastně ty čísla inflace, tak jak dorazila, tak já teď jsem si vzpomněl na to, že
teď asi nevytáhnu ty čísla služeb. Nicméně 70% komponentů z té celkové inflace stále zrychluje na té meziměsíční bázi, což určitě není pozitivní. Já jsem tady mluvil minulý týden, že nám to táhnou dolů samozřejmě ty ceny zboží. Což je taky hrozně zajímavá dynamika, jo? Protože v letošním roce expandujeme zisky, ale expandujeme je na základě čeho? Jakože máme největší inflaci za posledních 40 let. No a jestli vlastně příští rok je nějaký období disinflace nebo deflace, která bude nejdřív pokračovat v podstatě z toho zboží v první polovině příštího roku, no a v druhé polovině letošního roku už by se mohla s potenciálním zpomalením té americké ekonomiky rollovrat taky do sektoru služeb, který nám to stále na meziroční bázi táhne extrémním způsobem, samozřejmě s největším středatelem, kterým je právě ten shelter. Tak jestli nám bude zpomalovat, ať už ta inflace v tom zboží nebo v tom sektoru služeb, tak tohle to je samozřejmě něco, s čím musíme počítat také, že bude zpomalovat na úrovni zisků, protože ty zisky, jestli za poslední rok a půl byly vytlačeny, troufám si tvrdit, že z docela dost jako velké části právě inflací, tak musíme očekávat, že deflační scénář taky bude stahovat sebou dolů ty čísla výsledků zisku za ten příští rok. Jo. Což je jedna z věcí, o které taky chci mluvit, protože kdybych ještě teda se vrátil, protože tady mám bod po bodu poznámky, tak ať jdu podle nich. Tak zatím v tuhletu chvíli sazby z 80% se očekává, že půjdou nahoru 80%. Bullard řekl, že sazby mají zatím jen omezený dopad na reálnou ekonomiku a musí jít výše. Dokonce Chris Waller řekl, že růst akcí nebo růst trhů po zveřejnění těch čísel inflace nepochopil a že si to pravděpodobně trhy vyložili špatně. Zároveň Bullard teda řekl, že budou muset ty sazby jít až do 5-7%. Messnerová říkala, že sazby teprve se dostávají na nějakou restriktivní úroveň. A Brainardová, což je taková trochu holubice mezi těmi centrálními bankéři, tak řekla, že centrální banka nadále musí zvyšovat úrokové sazby, aby vůbec se jí podařilo bojovat s tou inflací, která samozřejmě ještě není, nebo je daleko od toho svého potenciálního cíle. Takže já se musím vrátit zpátky vlastně k earnings estimates, protože tak vysoké úrokové sazby a tak dlouho restriktivní úroveň těch úrokových sazeb nebo reálných pozitivních úrokových sazeb vždy způsobila nějakou výraznou bolest v té ekonomice. A když se podívám vlastně na zisky, očekávané zisky těch amerických společností, tak to zase jako furt to nedává úplně smysl, oni ty estimates klesají docela dost dramatickým tempem. A já když se podívám na to, jak nám klesají pro rok 2022, pro konec, tak tady vidíme, že nám klesají vlastně úplně stejným tempem, možná v některých případech i rychleji, než tomu bylo právě v třetím kvartálu, což vidíme, že je ta šedá linka a tady máme tu tmavě modrou, což jsou vlastně negativní revize toho MPEPS konsenzu. Takže tady nám klesají poměrně dost zásadně právě ty očekávané zisky. Když se podíváme a porovnáme si to právě s nějakým historickým trendem během čtvrtého kvartálu, tak tady vidíme, že ten trend historický extrémně porážíme. Ten čtvrtý kvartál je docela zajímavý v tom, protože typicky ten earnings estimates klesá, protože analytici většinou se chtějí dostat tomu konečnému číslu a opravují vlastně ty estimates ke konci roku, pokud to jako nebylo, nebo většinou to tak bývá, že analytici prostě jsou nastavení na nějaký bull case, to znamená, že očekávají v podstatě lepší výsledky, než se očekává, no a samozřejmě v průběhu roku to upravují. Takže aby se dostali k tomu konečnému číslu, tak nakonec ty earnings estimates musí během toho čtvrtého kvartálu upravit, což je jedna z těch věcí, kdy my pravděpodobně můžeme očekávat, že budou pokračovat, pokud se ta situace jako nebude nějakým způsobem dramaticky vylepšovat, nebo pokud se bude třeba dramaticky zhoršovat, což zatím teda nevypadá, já si úplně ani nemyslím, že bychom do konce roku tady měli vidět nějaký extrémně negativní čísla z té reálné ekonomiky, tak může se klidně stát, že ty estimates budou ještě na nižší úrovně. Jak když tady ještě jsem měl graf,
který se teda pokusím ještě nějak přiblížit, protože na ní nevidím ani já. Tak tady máme ta červená linka, nebo oranžová, to jsou diskontované sazby. To je vlastně první věc, kterou právě diskontované sazby zvyšují, což jsou úrokové sazby obecně nebo zvyšování úrokových sazeb, a diskontované sazby mají samozřejmě první efekt na ten tok cash flow a proto klesají akcie po zvyšování těch úrokových sazeb. Vidíme, jakým způsobem se podařilo ty diskontové sazby nejdřív dostat teda dolů právě těmi lockdowny a potom rychlým vlastně vylepšením těch finančních podmínek. A zase dostat ty sazby na nižší úroveň. Teď jsme na nějakých, tady podle nějakého Moody's, myslím, že to je BAA, takže také vlastně ukazatel výnosu z korporátních dluhopisů, který se nám tady dostal na relativně nízké úrovně. Bílá linka, vidíme, že jsou ty earnings estimates, takže EPS-ko pro akciový index S&P 500, což je právě ta modře zvýrazněná linka. No a když v podstatě se na to zamyslíme, jak to teďkon vypadá. Kdybych ještě měl ukázat ten graf, tak tady mám ještě připravenou vlastně tabulku, kdy tady máme vlastně earnings estimates na rok 2022, které jsou na 220 a na příští rok jsou na $231 vlastně za akci. A teďkon ještě koukám, jestli to mám aktualizované, protože tady mám jenom Ečko a nemám ten actual, ale vypadá to, že to aktualizovaný bude. Jo. Tak aktualizovaný to je, protože ještě nám samozřejmě neskončil třetí kvartál. Jo. Takže tady vidíme, že jsme na 220, rok 2023 je na 231, což je 5% růst. Pokud inflace bude průměrně 4%, tak v podstatě ty firmy nemusí udělat vůbec nic, protože zase opakuju, že nám to táhly z velké části právě, ty zisky nám táhla právě inflace. No a když se podíváme, jak máme rozdělený vlastně ten jednotlivý rok, tak takhle vypadaly EPSK na začátku roku. První kvartál 10%, 7, 4, 3. No a samozřejmě teďkon záleží na každém, aby si zodpověděl otázku, jestli s úrokovými sazbami nad 5%. Do toho vlastně aktivním kvantitativním utahováním a inflací na 40-letých maximech ty trhy můžou vlastně udržet ten estimate, který je tady očekáván od nich, a vlastně na příští rok to stejné. Jo. Když se tady vrátím k tomu, tak tady máme 5% růst, jo, což odpovídá tomu 231/220, takže tohle bychom byli na těch podobných číslech. Nicméně, kdybychom uvažovali v podstatě nějaký očekávaný pokles těch EPS na rok 2023, což je tady zakroužkováno to červenou linkou. Je to kolem nějakých 170-180, což jsou jedny z těch nejnegativnějších tedy výhledů. Obecně tady stále analytici očekávají, že na příští rok to bude 231, což je tedy 5% růst toho EPS. Kdyby jsem měl vzít kalkulačku a dát nějaký průměrný PE ratio, což nám vlastně vychází i z tedy tady toho reportu. A tady máme nějak ty PE očekávaný od Jardeny. A tady vidíme, že to je mezi 16 a 19 pro příští rok. To znamená, že to je nějakých 17,5. Historicky je to asi nějaké 15-letý průměr. Jo, 17,5. To znamená 17,5. 17,5 krát 8 krát 190. A když to jsem jako to jsem to nejsem úplně jako negativní, jo, takže mám 17,5 krát krát 200. Dám krát 200, protože kdyby což je 3,5 tisíce, to je 3,5 tisíce na S&Pčku pro příští rok jako férová cena, jo? Cokoliv nad tou cenou je drahý, pod je levný, samozřejmě záleží na tom, jak se mění ten multiple, protože multiple samozřejmě se mění na základě toho očekávání earnings, je něco, co je kompresovaný právě na základě těch toků cashflow a vlastně obecní poptávky, jo? Takže 3,5 tisíce
Je nějaký, dalo by se říct, že medium case pro akcie na příští rok? Když ještě tady dám, ještě se podívám tady na ten graf toho očekávání. Je to 231. Tady ta research firma očekává dokonce 235, což je teda jako masakr. 231, což jako z aktuálních čísel, kdyby jsme skutečně skončili na 220, a tak by samozřejmě to byl pokles o nějakých 10%. Jo. A 10% pokles jako revize, negativní revize těch EPSek se může podle mě klidně stát. Jo, takže co by mělo být východiskem tady toho mýho monologu je vlastně to, abyste se zamysleli nad tím, co kupujete a za jakou cenu to kupujete. Protože risk reward v podstatě do příštího roku z těch aktuálních úrovní za PE kolem 17, což je na tenhle ten environment, ve kterém jsme, docela luxusní. Tak nejsem si úplně jistý, jestli je tohleto prostor, ve kterém bych chtěl jít do akcí typu technologie, když nás ještě čekají pravděpodobně nějaký negativní revize těch zisků, který speciálně u těch technologií jsou relativně luxusní. A tady vidíme vlastně ty revize, které stály za tím poklesem Nasdaqu a ostatních technologií, které klesly o nějakých 10%. Je to částečně také vlastně ten jeden z těch technických důvodů, proč Nasdaq byl pod takovým tlakem a ty akcie. No a samozřejmě tohle to také nám nějakým způsobem neopodstatňuje to, proč by tady ta rally měla být nějak jako udržitelná a opodstatnitelná. Jo, teď před sebou nemám vlastně PIčko Nasdaqu, ale typl bych si, že to Ečko tam nekleslo natolik, aby to PIčko bylo nějakým způsobem zajímavý. Jo, a na druhou stranu, tohle to jsou určitě ceny, a obecně to jsou ceny, na kterých se dá velice dobře dělat DCA, ale jako pokud byste teď měli vzít jako peníze a měli teď ten milion a chtěli dohádat do těch technologií, tak jestli chcete v příští rok být v zisku anebo další dva roky, tak tohle to možná není úplně ta nejlepší cena, kterou dostanete. Ale samozřejmě je to všechno založené na tom, že bondový trh očekává to, co očekává Fed, a očekává vlastně, že nebude nějaký výraznější ekonomický zpomalení. Naceňují se ty trhy nějakou pauzu Fedu. Ta pauzu, která by měla být docela dost dlouhá, dokonce až snad do minimálně příští poloviny, nebo poloviny příštího roku, druhé poloviny příštího roku, kdyby ty sazby měly začít postupně nějak klesat. Takže ta implikované křivky v podstatě nenaceňují. Určitě nenaceňuji v tuhletu chvíli nějakou výraznější ekonomickou recesi nebo ekonomickou recesi vůbec. Jo, jde o mírný ekonomický zpomalení, který bude v závislosti s tím lagging, s tím spožděným efektem úrokových sazeb, ale nemáme před sebou v podstatě nějaký číselný vyjádření toho, co se bude dít právě s tou ekonomikou, když ty reální sazby budou tak dlouho pozitivní, jak pravděpodobně teda budou, jak očekává americká centrální banka. Takže dle mýho názoru se úplně ve zkratce trhy z nějakého krátkodobého horizontu v tuhle tu chvíli s každým dalším růstem předbíhají, protože tlačí Fed k tomu pivotu. Když bychom si vzpomněli na to, co já jsem tady mluvil, o čem jsem mluvil minulý týden, tak to bylo nějaké hledání paralel s rokem 2021, kdy přišel pivot amerického Fedu, ale ten pivot přišel až o trochu s delším zpožděním, kdy se začala výrazně zhoršovat situace na trhu práce, inflaci se dařilo dostat pod kontrolu, no a pak přišlo masivní snížení úrokových sazeb o nějaké více jak 4%, nějakých 475 bazických bodů. A takovýhle pivot v příštím roce pravděpodobně očekávat nemůžeme, pokud jádrová inflace zůstane minimálně do konce prvního kvartálu nad 4%, jo, spíš nad 5%, jo, dejme tomu 4,5%, ale
pravděpodobně, protože právě v tom sektoru služeb je ta inflace tak hrozně sticky a dostává se hrozně složitě na ty nižší úrovně. Stejně tak jako v tom komponentu shelter, toho těch nákladů na ubytování. Tak jednoduše nemá prostor pro ten pivot jako takový, aby začal snižovat úrokové sazby. A tohle samozřejmě není něco, s čím by počítali trhy. Oni s tím nepočítají. Ty trhy počítají s tím, že ty úrokové sazby zůstanou vysoko delší dobu. Nicméně zase naceňují to očekávání toho pivotu ke druhé polovině příštího roku. Takže uvidíme, jak to ještě bude. Ten base case je takový, že Fed v případě dalšího růstu bude muset ty trhy zase dostat na nižší úrovně, protože se mu to jednoduše nelíbí. Výhled pro úrokový sazby se klesl z nějakých 5 něco procent na 4,8, což zase je negativní. Oni musí to vrátit na těch 5%, pokud to chtějí udržet na těmi 5%, takže lze očekávat, že příští zasedání Fedu bude jestřábí a možná ani nebudeme muset čekat na to zasedání Fedu, protože přijdou, jakož to bývá v historicky známo, nebo historicky v letošním roce určitě, protože Fed komunikuje tu svoji měnovou politiku, chtěl bych říct dobře, ale tak jako asi docela dobře, a přichází s těmi oznámeními ještě před tím samotným zasedáním. Viz první polovina roku i druhá polovina roku poté letní rally. Takže Santa Claus rally stále pokračuje a pokračuje minimálně do té doby, než přijde nějaký reality check. Na druhou stranu tohle to jsou asi poslední měsíce, které máme před sebou, kdy ten trh bude o Fedu a o tom, co bude dělat s úrokovýma sazbama, protože příští rok už skutečně ta volatilita, ta jistota, kterou bude mít ten bondový a akciový trh ve Fed, bude dostatečně velká na to, aby ta volatilita při těch zasedáních nebyla tak extrémní, jako jsme to mohli vidět při těch posledních zasedáních. Takže tolik asi nějaký pohled na to moje makro. Úplně ve zkratce, kdyby si to někdo chtěl přetočit až k téhletý chvíli, tak trhy jednoduše nenaceňují možnou recesi, nenaceňují negativní revize EPS, který zatím to teda vypadá tak, že přijdou. Nenaceňují růst nezaměstnanosti až nějakým 6%, což by tak nějak matematicky odpovídalo tomu zvýšení úrokových sazeb a tomu kvantitativnímu utahování. No a samozřejmě nenaceňují to, že ta jádrová inflace zůstane nad 4% minimálně vlastně první 3-4 měsíce v příštím roce. Takže opatrně a určitě přemýšlejte nad tím, co kupujete. A já teď přemýšlím, že co ještě bych tady k tomu mohl říct, co jsem neřekl. Asi všechno zásadního proběhlo. Takže tolik tady ty moje grafíčky, co jsem tady měl připraveny. Kouknu se ještě na ty další trhy, co nás tam čeká. DAX pokračuje v tady těch ziscích, uvidíme, jak to bude pokračovat i nadále. Ten nějaký můj pohled jsem na to řekl. Co se týká eurodolaru, tak já jsem se rozhodl nakonec tady tu pozici svoji držet. I přesto, že ty zisky, podobně jako to je jako tomu je na těch akciových trzích, tak byly relativně dost mohutné na tak krátkou dobu, což samozřejmě má co dočinění právě s tím masivním short squeezem a tím put colorationem, které tam bylo. Zase se nám vylepšil positioning, kdybychom se podívali na positioning hedge fondů, tak ty už nejsou tak masivně short, naopak se vrátili do longu. Je tam důvěra vlastně v nějaký lehce udržitelný růst na těch akcích, takže positioning by se dalo říct, že je převážně pozitivní. Na druhou stranu nesmíme zapomínat na to, že Wall Street je samozřejmě hra ega a všichni Wall Street portfolio manažeři určitě budou chtít i přes tenhle ten velice divoký letošní rok asi chtít, aby jim tam píply nějaký zajímavý bonusy na konci roku, jo? Takže tady bych se ani nedivil tomu, kdyby jsme to vytlačili na ten profit ještě výše a tam třeba to uzavřeli a nechali ten trh, aby si potom sjel podobně jako ve 2018 v podstatě úplným výprodejem dolů. Nevím. Přiznám se, že fakt nevím, co ty trhy budou teď dělat. Takže tolik eurodolar, který teda zatím držím, i přesto teda, že očekám nějakou korekci, ale ten case, který já jsem tady opakoval, v podstatě je založený na tom deflačním scénáři,
především toho zboží a následně tedy z těch služeb, tak by mohl euru ještě pomoct v tom růstu. No a kdybychom se podívali na ropu, tak tam máme před sebou hodně zajímavých pár seancí, což já osobně jsem byl trošičku stranou, i když už mě to sevrbělo kolem nějakých 82 dolarů ve čtvrtek, to myslím, že bylo ještě tady, 83, kde nakonec jsem teda do toho nešel, vypadá to, že podle toho grafu jsem udělal dobře. Ten můj v podstatě pohled na trh s ropou je víceméně furt stejný, protože ten trh je extrémně podinvestovaný, v podstatě capexy ropných společností klesly o 70 až 90% oproti roku 2019. Samozřejmě ještě většina těch společností je zatížena nějakou windfall daní. Administrativa Joe Bidena v podstatě je vůbec je anti oil companies friendly, takže ty ropní společnosti neinvestovaly do nových vrtů kvůli windfall daním, který jim vezmou vlastně ty zisky za ten uplynulý rok, tak nebudou investovat už samozřejmě vůbec a spíš vrátí ty peníze investorům ve formě buybacku nebo dividend. Takže sektor je podinvestovaný, OPEC snižuje produkci, pokud nepřijde skutečně nějaká výraznější ekonomická recese, tak ropa nemá jako z mýho pohledu důvod jako výrazně klesat, určitě ne pod nějakých 70 dolarů. Takže a není to možná ani o ropě, je to v podstatě o těch ropných společnostech, které jsou schopné jako generovat docela zajímavou cash i na trochu nižších úrovních, než za který jsme teď. Obecně těžaři ve Spojených státech jsou rentabilní už za nějakých 50 dolarů, takže tam je to ještě docela v pohodě za 78 a když se podíváme v podstatě na to, co je tím katalyzátorem, tak pokud se nepletu a nepřišly nějaký jako výrazně negativní data, což z těch teda indexů vidět úplně není, tak bych tipnul, že to jsou zase nějaký lockdowny v Číně, kde rostou ty casey, jo. Takže zero covid policy rules a jeden z největších spotřebitelů samozřejmě stahuje teď trochu kohoutky, takže ty, který mají přijít. No a Takže tohle to je asi důvod nějaký krátkodobý volatility, není to poprvé, co ten trh zase naceňuje lockdowny v Číně a nemusí to být naposled, co udělá nějaký bounce nahoru, to samozřejmě nemusí, já osobně nevím, jak mám ohodnotit prostě jako trh s ropou, jo, jestli 70 je adekvátní cena v důsledku vlastně toho ropního embarga, který teď spouští Evropa na ruskou ropu, takže je tam těch příležitostí docela dost. Jo. Tady teď si samozřejmě je vidět, že ten short, který já jsem tady držel na 89, tak byl jako příliš neambiciozní, jo. Ale za poslední dva týdny máte propad na ropě o nějakých jako 10%, jo. No co za dva týdny, za týden, jo. Takže 11%. Takže jo, tady se můžou také otvírat nějaké příležitosti, záleží samozřejmě na tom, co ten krátkodobý a sentimentální indikátor právě znamená pro ten trh. Když se ještě podíváme v rychlosti na VIX, který nám trošičku klesá, není to nic drastického, asi na základě toho růstu, který tam byl, tak bych očekával, že se dostaneme trochu na nižší úrovně, ale samozřejmě nemusíme se dostat ani na 20, jo. Neznamená to vůbec nic, ta protekce, která tam byla proti těm dalším propadům, tak byla skutečně obrovská a zamezila tomu VIXu, aby nějakým způsobem byl volatelnější a ať už kopíroval to SMPčko nahoru nebo dolů, tak tady nám něco zajímavého vysvětlil, ale teď nám tady neukazuje nebo aspoň mě vůbec nic zajímavého, takže tolik asi ten VIX. Takže a tolik i a pravděpodobně za mě všechno. TLTčko se nám trošičku vrací, tak uvidíme, jestli tam bude ještě nějaká buying opportunity. A tolik za mě za dnešek všechno. Samozřejmě pokud se vám to video líbilo, tak mi nezapomeňte dát like a odběr. A tolik vlastně za mě za dnešek všechno. Takže pokud byste měli nějaký dotazy nebo něco, tak mi to napište do komentářů a já se budu těšit zase příští týden. Na viděnou.